Takže já vás zdravím, dneska si ukážeme tutoriál hry The Room 3. Je to pokračování dvou předešlých her, Room 1 a The Room 2. Mně se hra strašně moc líbí, proto dneska na ní udělám tutoriál a pak následně těch pět kapitol. Jo, udělám návody takový na to. Tutoriál, kdo nebude chtít, může přeskočit, je to jenom pro ty, kdo prostě hru vysloveně nehráli a měli by problémy s ovládáním a s angličtinou. Já osobně taky anglicky pořádně neumím a vůbec mi to nějak nevadí. Takže dáme continue, já resetnu ten tutoriál, protože jsem už toho začal hrát, takže pro ty resetnu. Tak. Takže pro ty, ještě jednou opakuju, tutoriál je pro ty, kdo prostě potřebují pomoc. Normální, jednoduchý, kliknutím na obrazovku nebo na tablet prostě a tahem prstem pohybujete kamerou, jo, do strany nahoru, dolů, normální. Dvojitým kliknutím na knížičku se přibližujete, následně na vazbu, když kliknete a tahem do strany, jak ukazuje šipka, otáčíte stránkami a vy si to můžete vyzkoušet, dokud se neukáže prostě další část návodu. Jo, vidíte, ukázal se další část návodu. Oddálení provedete, když kliknete vlastně oddálení provedete dvouma prstama a tahem k sobě. Jo? Jedný ruky, dvouma prstama jedný ruky, tahem k sobě. To vše. Teď jsem vám tady ukázal dřevěný box, klikněte na něj dvakrát, dojde k přiblížení, seberete klíč, který je nahoře na té hraně, ukáže se vám vlevo v inventáře, vlevo máte inventář, co neví, tak. Teď se podívíte, že nemáte kam strčit klíč do žádné klíčové dírky, no jasně. Tak oddalte se zase pomocí tahem dvou prstů a přibližte se ke kufru dvojklikem. Tady to je jednoduchý, dvouma rukama a dvouma prstama stiskněte ty přesky nebo ty zámky a tahem od sebe je odemknete kufr. Kufr odevřete tím, že kliknete na horní víko a tahem, jak ukazuje šipka, ho otevřete. To asi bude všecko. V teďkách potřebujete otevřít tajnou přihrádku, to je tady nahoře. Trochu se bude hejbat kamera. Takže klikněte, dvojklikem zase se přiblížíte a tady zámek otevřete tím, že na něj kliknete a tahem doprava dojde k uvolnění té tajné přihrádky. Tady klikněte do prostředka, jak máte tu optiku, dvakrát tím se přiblížíte a seberete optiku. Optika, to budete moct kdykoliv použít, tady na pravé straně, ikonku máte na pravé straně, teď je i svítí, nebo se podsvícuje, bliká bílé, používá se k lokalizování skrytých puclí, jo, nebo skrytýho prostě písma, tak dále. Takže na to klikněte a vidíte sami, že se vám ukázaly skrytý texty. Zase, když na to znova kliknete, tak vlastně se dostanete do toho normálního módu. Tak, teď vám to radí, abyste se přepli zpátky na box, přepněte si zpátky na box.
a použijte funkci té optiky. Vidíte, zobrazilo se vám pucle a tady musíte složit prostě jenom krychly s klíčovou dírkou. Takže ukážu vám to tak, tak, tak. Zase všem. A je to hotový. No, teď použijete klíč, jenomže na ně z inventáře, klikněte na ně a tažením na klíčovou dírku vložíte klíč do klíčové dírky. Zase uchopte klíč jedním prstem a otáčením ve směru šipky dojde k odemčení toho boxu. Tady seberte pyramidku a dalo by se říct, že půl tutoriálu máme hotový. Teď se přepneme do jiné místnosti. Zamluvám, že to beru takhle ten světem, ale tak dále. Tady kliknete na to okýnko dvojit klikem, otevřete zámek tažením toho zámku doprava. Ukážu se vám video, krátký jenom. Tak, vydálíme se. Tak, no a potřebujeme se dostat do tady z té místnosti. Je to taky součást tutoriálu, takže to je jednoduchý. Jednoduchá hádanka, tam si budete moct i, když tak i přečíst nějaký ten dopísek, když budete chtít. Já to asi přeskočím, není důvod. Teďka soráč. Blížíme se, tady máte tři válečky a takovou přihrádku, jo. A hádanka spočívá v tom, že tady na každém tím válečkem je skrytým písmem, který se zobrazíte pomocí optiky, hádanka, na kterou odpovíte těma válečkama. Když s těma točíte, tak jsou tam různý obrázky nebo různý předměty a jsou to vlastně odpovědi na tu hádanku. Přiznám se, vím jenom o těch dvou, jak správně nastavit, a to třetí už vám pak jenom z toho vyplyne, takže se omlouvám, když vám to nevysvětlím úplně kompletní. Vidíte, ještě vlevo nahoře se vám objevil otazník, ten vám ukazuje nápovědu. Je to od té úplně jakoby nejjednodušší nápovědi až po, kde vám vlastně může říct skoro všecko, nebo co potřebujete, jo, jenom kde vám lehce napoví, až po to, co vám napoví víc. No, podíváme se na to, přepneme se do toho modu. Tady to je jasný, musím nastavit. Já už to vím, takže tady nastavíme pero, no, jasný, stupnice vědění a sakra. Tady to je jasný taky, chudý mě mají a bohatý mě potřebují, takže nic, chudoba, no. Tak. A tohle to je jediné, co jsem nevěděl, ale jsou to hodiny. No, vám to z toho vyplyne, jak se tam přepnete, tak se vám otevře ta přihrádka, jak jsem vám říkal. No. Dopis si přečtěte, vyjděte z toho, dvakrát jděte na ten boxík. A ukáže se vám v inventáři. Teď vám začne blikat, to znamená, že to je zase součást takový tutoriálu, že s tím můžete dál manipulovat, můžete si ho prohlížet v tom inventáři, takže klikněte na něj a vidíte, že s tím můžete různě nějak pohybovat a manipulovat. Zde ten box musíte otevřít, takže tady je jednoduchý zámek, klikněte na to a točením otevřete box. Klikněte na ten vrchní víko a zase tažením ho otevřeme.
Sebereme optiku zase, část optiky, kterou budeme teď následně potřebovat. No, to je všecko asi. Tak, jdeme z toho, tak. A to je to, to ví. Tak. Jednoduchý, abyste se přepli do dalšího pucle, třeba tady například je ten zámeček s klíčovou dírkou. Budete potřebovat zase tu optiku. Nebudete se moc do toho dostat, pokud budete v normálním módu. Musíte být přeplý v tom optickém módu, jo. Ale bude to viditelný i v normálním módu, jo. Akorát, že když s tím budete chtít jakoby dál pracovat, tak se budete muset přepnout. Takže na to klikneme, jak nám poradí nápověda, dvakrát klikněte na dveře a dvakrát klikněte na klíčovou dírku. Tím se přepneme do toho mechanismu. Tady to je jednoduchý, musíte nastavit stavítka tak, abyste prostě otevřeli dveře. Poznáte to tak, že ty stavítka budou svítit bílou barvou. Jo, prostě svítit. Takže nastavíme to. Tak. Tak. A hotovo. No. Za zazývání, abyste se dostali do další místnosti, musíte kliknout dvakrát na ty dveře. Má ten prostor, dveřní prostor. A jsme v další místnosti a dal by se říct konec tutoriálu. Jo, tady dvakrát, když kliknete na to, na ten stůl, tady si můžete přečíst zase. Dálíme se. No a teď už je vlastně konec tutoriálu. Jakmile dám tu pyramidku tamhle na ten bílej prostor trojúhelníkového tvaru, automaticky se spustí první kapitola. Těch otvorů tam pak bude 5 dohromady. Se vždycky vám otevře další. No, takže to je celý. A já se s váma loučím. A ještě si ukážeme první kapitolu. Takže se mějte a příště.